Ahojky krásky, vítáme se dnešního videa. Jelikož si už hodně z vás psalo o tohle video a navíc se blíží teďka zase školní rok, tak teda točím o tom, o státní maturitě, jak teda probíhá, všechno prostě, co se děje a tak. Já nevím, jestli se teda na všechno vzpomenu, asi to budu jako říkat hodně zpatra, protože kdyby jako se nevzpomněla něco, co byste potřebovali třeba vědět, tak mi určitě napište do komentářů, já vám odpovím, ráda. Čím začít? Písemná státní maturita. Takže, většinou se teda maturuje z nějakého jazyka, pokud teda si ho nevyberete, tak bylo myslím z matiky možnost psát. Jo. No, tyhle dvě možnosti, protože odpadlo ty společenské vědy, které jsme si jakože původně vybírali, takže my jsme se vlastně učili tady ty společenské vědy úplně zbytečně, co jsem si teda vybrala k maturitě. Nakonec jsem maturovala jen z angličtiny a češtiny teda, ta je povinná čeština. A jak to teda probíhá? Ono se to rozdělí na nějaký určitý dny, nepíše se jeden den prostě úplně všechno. Myslím, že my jsme to měli dokonce na rozdělený na tři dny. Jeden den jsme psali češtinu, didakťák a slohovku, didakťák a slohovku, další den angličtinu didakťák a třetí den angličtinu slohovku. No, a vlastně přijdete do té třídy, můžete sebou ještě nějaký dny dopředu, můžete vlastně učitelům dát slovníky, můžete mít vlastní. A oni, když tam máte nějakou část třeba, jak se píší dopisy, nebo tak, tak to vám zalepijou, abyste se do toho nemohli dívat teda během psaní. A pak vám to vlastně ve třídě rozdají, sednete si prostě v lavicích po jednom. Tam teda můžete mít na lavici akorát nějaký vlastně psací potřeby, jídlo, pití, nesmí být na lavici, ale můžete ho mít vedle sebe, můžete během toho normálně jíst, pít. To nikomu nevadí, takže to bylo fajn. Já jsem teda nebyla schopná jíst, když jsem byla nervózní, ale pití se mi hodilo. No, jinak jsem tam vlastně nic jiného neměla. Ten slovník teda, co vám pak rozdají. Pak vám rozdají záznamový archy, do kterých vlastně, kam se podepíšete, že jo. A do toho to vlastně všechno zaznamenáváte, dají vám. A vlastně přímo u té státní maturity, tak jak máte to zadání, tak do toho si můžete normálně psát. A tam vlastně si můžete dělat všechny poznámky, cokoliv. Ježíš, já fakt, než si na všechno vzpomenu, to bude asi problém. Ještě jsou takové, myslím, že to asi, jako v Kažák koná se to prostě každý rok, ty maturitní generálky, když si to prostě všechno vyzkoušíte takhle, akorát nemůžete psát do těch zadání, to mají prostě okopírovaný, takže vám dá nějaký prostě papír, na který si to píšete, ten pak vyberou, jo, a pak to všechno kontrolujou. No. Slohovka z češtiny byla jako poměrně lehká. Ty témata tam jsou vždycky jakože taky rozmanitý. Jsou tam vypravování, popis, postup, jo, všechny tady takovýhle ty. Pak jsou tam i těžší jako administrativní texty a takový. To jsem si fakt jako nevybírala. Jsem si vždycky vybírala vypravování, protože to je prostě nejjednodušší. Mi to přijde a vždycky jako, i když to téma mi třeba zrovna nesedlo, tak se to jakože dalo prostě vždycky napsat nějak, okecat. Takže to jsem celá vypravování, tentokrát tam bylo nějaký hrozně blbý téma k té maturitě, úplně jsem se divila, jakože tam něco vymyslím, myslím, že jsem tam psala dokonce něco o westernu, no já nevím, jako prostě to bych v životě nepsala, ale jelikož tam se mi fakt nic jiného nelíbilo, tak jsem psala tohleto. Že jsem jakože dokončovala příběh, tam byla věta, na tu jsem vlastně navazovala, nebo prostě ten příběh byl o tom. Takže se tím, že jsem vůbec něco vymyslela. Ale tu jsem, myslím, napsala na dvojku, na jedničku, nevím teďka. Pak didakťák z češtiny. Všechno si můžete vyzkoušet na stránkách novamaturita.cz. Tam to vlastně všechno mají tady ty testy, i ty moje, co jsem měla k maturitě, vždycky to tam přidávají, takže si to prostě všechno můžete vyzkoušet. Času je hrozně moc. Prostě jsem pak už na konci čekala, fakt je toho času hrozně moc. Mně přijde někdo třeba, kde je pomalejší, tak jasný, je to lepší. Aspoň si to pak můžete kontrolovat, že si zkontrolujete tolikrát. Protože to času mi fakt přišlo moc.
hlavně u angličtiny, nevím, u té slohovky, ne, u slohovky, na to jsem stíhla. U té češtiny, u té slohovky nebo u didakťák, toho bylo strašně moc času. A jo, didakťák, no, ten už je těžší, ten jsem vždycky napsala tak nějak na trojku, protože pokaždý je tam něco jiného, třeba zákeřního, musíte dávat fakt pozor. A angličtina, didakťák mi přijde v pohodě, poslech taky se to dá úplně v pohodě, mi to přijde ten poslech strašně primitivní. Takže to jako, to musí dát prostě skoro každý. Pokud vám jde fakt angličtina nebo takhle, tak je to v pohodě. Pak ty slohovky, vážně si dávajte, upozorňuji vás, že dávajte si vážně pozor na to zadání a fakt si pečlivě přečtěte, protože já jsem na té maturitní generálce, tak jsem si tam prostě nepřečetla, že mám, nebo prostě nezaregistrovala jsem to, že jsem měla v zadání napsat, že jeli jste se třídou na exkurzi, popište exkurzi, a já jsem nenapsala, že jsem tam jela se třídou kvůli těmhle těm třem slovům blbým. Tak jsem to neudělala, tu slohovku. Jinak bych třeba měla jedničku, prostě blbý dvě slova, tři slova. A je prostě to velká chyba, neuznaj vám to, už se to dál nehodnotí. Je to docela na prd. No, takže fakt jenom jsem to, já u té maturity úplně, už u té ostrý verze, tak to už jsem úplně, jsem se tam napsala snad všechny slova z toho zadání, abych to měla dobře, takže jsem to teda nakonec udělala všechno. Takže to se dá. Jo, u toho poslechu taky, nebo tam máte ještě čas mezi tím na kontrolu, když to stihnete už předtím, takže nemáte co dělat, takže tam sedíte, čekáte, nemůžete odejít, protože vlastně zakazujou, takže nesmíte odejít. Pak jsou ale nějaké přestávky mezi tím třeba. No a tohle ta písemná. Já teda nevím, jestli jsem řekla všechno, nevím, to mě zrovna teďka jakože napadlo všecko tohleto. Pak ústní část, takže máte svaťák týden před maturitou, vlastně máte volno, my jsme měli snad asi 3 týdny volno, takže jsme to měli nějaký svatý 3 týdny. No, takže jsem se jakože stihla naučit, já jsem to teda nechávala na poslední chvíli, já jsem to pěkně flákala. Maturuje se teda z angličtiny, vlastně nemusí, tam vlastně byla ta matika, takže tam se vybírá, no, jeden jazyk, který tam myslím povinnej. Pokud máte 2 jazyk, tak asi němčiny. Já nevím, jak to tam přesně je, jsem se v tom nějak moc nevyznala, takže to si ještě tak najdete na těch stránkách Nová maturita, tam to všechno je. Jo. První den jsme měli vlastně slavnostní zahájení těch ústních maturit, takže jsme se tam všichni prostě sešli, celá třída, oni nám něco řekli, blabla. Jo, pak jsme odešli a vlastně byli jsme rozdělení na několik lidí, kteří šli dopoledne, ráno, co? Dopoledne a odpoledne. A bylo to takhle po několik dní. A já jsem byla v té úplně poslední skupince, prostě poslední den, takže mě strašně štvalo, že v pondělí už prostě někteří odmaturovali, už to měli prostě za sebou. A já furt čekala, jako, ježišmarja, jo, jsme to všichni udělali. A prostě mě to strašně nervoznovalo, ale zároveň jsem byla ráda, že se ještě vlastně o ty 4 dny můžu učit díl. Takže to mě vlastně pomohlo, takže jsem se to ještě naučila nějak. Já jsem maturovala, myslím, ve čtvrtek, nebo středu, ve čtvrtek, myslím. A no, bylo to teda hrozný. Pro mě to byl úplně strašně traumatický zážitek. No, sedíte v takový malý místnosti, já nevím, jak to chodí na kterých školách, prostě na každé škole to bude asi jiný. A já vám říkám, jak to bylo třeba u mě. A vlastně seděli jsme takhle v jedné samostatné třídě a čekali jsme, než nás třeba zavolají, prostě jsme šli, každý jsme měli učený čas, kdy jdeme. Takže jsme tam. A až nás zavolali, tak jsme vlastně vyšli do té třídy, kde teda zkoušeli, seděli tam nějaká zkoušející, pak je tam nějaký spolu zkoušející, pak je tam nějaký, ježišmarja, je tam, já nevím, říká komisařka, já nevím, co to je, inspektorka, taky asi ne, ježiš, mě to teďka úplně vypadlo, co to je, prostě nějaký dohled další z kraje nebo něco takového. No, jdete tam. Jdete ke stolečku, kde si vylosujete prostě číslo zadání nebo číslo toho tématu. Pak jdete k dalšímu stolečku, kde teda vám rozdají takhle ty věci k tomu vašemu tématu, co jste si vybrali.
a máte určitý čas na to si to vlastně připravit, napsat si to. A Ježišmarja, moje němčina, no to bylo katastrofální, vylosovala jsem si Berlín. Já o tom nevěděla absolutně nic, napsala jsem dvě věty o tom. To bylo něco strašného, já dostala takovou schizofrenii, úplně stresík, jo. Takže to bylo úplně něco děsného. Napsala jsem dvě věty. Nic, a navíc jako němčina, to je úplně něco strašného, vůbec mi to nešlo. Šla jsem teda už jako zkoušet. Přečetla jsem ty dvě věty, co jsem tam měla. A teď jako jsem začala tak jako zírat, jako co dál, že jo, já nevěděla jsem, co mluvit. Takže oni se mě začali ptát. Nechápu, jak jsem to prostě zvládla, že jsem vážně něco řekla. Jak jsem mohla vydržet 4 hodiny mluvit něco, co vlastně jazykem, který ani neumím. Za ty 4 roky jsem se to prostě nenaučila. To byl tak jasný jazyk a němčina. Fakt nechápu, že jsem to zvládla. A že jsem odpověděla, já jsem tam teda tak blekotala úplně nějaký blbosti, já nevím. No, ale učitelky byly hodný u nás teda, takže to bylo fajn. Že jako nebyly nějak úplně na vás zlí vůbec teda, jako, takže mě tak jako dostrkovali k té odpovědi, že jsem se vlastně nakonec jako nějak vyjádřila. No, a tak jsem se vyjádřila, no a nakonec teda němčinu jsem taky dala, myslím, že dokonce na dvojku, to teda fakt nechápu jak. Angličtina taky v pohodě, tam jsem si to připravila úplně v pohodě, ten čas na to byl nejmín času, prostě nestihla jsem to v té němčině. V češtině taky v pohodě, to vlastně tam si vylosujete tu knížku, z 20 knih se maturuje. No, já jsem si vytáhla, obsluhovala jsem anglického krále, takže... A to jsem fakt nechtěla, já jsem tam nějaký souvislosti s tou dobou vlastně, jsem to si tam úplně vymýšlela. To jsem dala na plný počet bodů, taky vůbec nechápu, když jsem prostě tam říkala úplný blbosti. Takže divný, no, asi štěstí. A já nevím, co tam ještě bych vám řekla. No, prostě to stolačko, jdete, tam zkoušíte určitý čas, oni vám to měřej, ptají se vás. A pak teda už odejdete, no a čekáte, než teda všichni to odmaturujou, nebo prostě až to všichni doříkají, pak vás tam pozvou dál, řeknu vám výsledky a jdete dom. No a pak je nějaké předávání vysvědčení až někdy prostě na určitý den to je stanovený. A no, asi takhle, já fakt nevím, o čem mám mluvit už. Asi už jsem možná všechno řekla, všechno důležitý, nevím, možná ne, když tak fakt se mě zeptejte jako na cokoliv, ráda odpovím, pokud budu vědět. A jinak jako nějaký podrobnější informace, co já vám fakt neřeknu, tak ty budu na stránce Nová maturita, protože každý rok je ta maturita jiná, jiný podmínky a mám pocit, že my jsme měli zrovna úplně ten... Já mám pocit, že mimo ročníku se prostě všechno vyhlo. Když jsem nastupovala na střední, tak jsem nedělala přijímačky, protože to zrovna tenhle rok, ten rok zrušili, takže jsem nedělala přijímačky, takže se rozhodovalo podle vysvědčení. No, další rok už to bylo zase s přijímačkama. Takže, a teďka maturita, měli jsme asi nejlehčí maturitu, co kdy byla. Tak, a udělali jsme to fakt celá třída, i ti... Což nechápu a strašně mě to štve, že i ti, co celý 4 roky prostě na tu školu úplně s prominutím srady, tak to udělali. Fakt jako mě to přijde nespravedlivý, že my jsme se šrotili a oni si teprve, co přišli k tomu zkoušení, tak teprve si přečetli zadání, nebo prostě přečetli ty témata a udělali to. Fakt jako, fakt strašně nefér, takže to mě fakt naštvalo, že to udělali všichni. Takže no. Jinak jsem, myslím, že z češtiny jsem měla 3, nebo 2, nevím, jako celkově. Z angličtiny 1, hotelový provoz, z toho jsme ještě, to bylo naše vlastně, z té hotelovky, hotelový provoz, tak to jsem měla 2, pak, no, ta moje praktická maturita, flambování, to jsem měla 3, díky, aspoň, že 3, že jsem to teda udělala, co tam ještě bylo. Němčina, 2, no, to vás asi nezajímá, no, ale jsem ráda, že jsem to teda udělala, fakt to bylo něco těsného, takže jako proto jsem taky důvod, proč nechci jít na vejšku, že tam by to bylo vlastně ještě horší, těžší. Bakalářku bych se na to v životě nenapsala, nechápu, jak to někdo fakt může napsat, klobouk dolů, takže ne, už další učení fakt nechci, takže radši budu pracovat, takže
Tohle teda asi celý video, doufám, že jsem řekla všechno důležitý, nevím, snad to někomu pomohlo, hlavně těm, co budu teďka letos maturovat. Určitě budete mít i nějaký jako neoficiální maturitní generálky třeba se třídou, co vám dohodne nějaká třídní nebo prostě škola. A jsou i vlastně ty oficiální generálky, které jsou vlastně po celé České republice a některý, a teďka nevím, co opravuje Cermat a co učitele, že myslím, že slohovky opravovali učitele a didaktáky Cermat, jak u čeho, prostě je to tam takový nějaký divný, no, ale není to zase tak těžký, ty písemný mě nepřišly těžký. Víc je to docela pohoda, sedíte, že jo, pak jdete do OM za hodinu, dvě. No, ta ústní je horší, protože si to musíte vlastně pamatovat, tam se může, máte čas, na to rozmyslet času je dost. Takže doufám, že jsem teda někomu pomohla a s jakoukoliv otázkou se na mě ještě můžete obrátit a já se těším s vámi u dalšího videa, mějte se krásně, ahoj!